Ahoj, já jsem Patrik Fiala a natáčím prohlídky zajímavých nemovitostí. Dneska se nacházíme v Černošicích u Prahy před veleznámou vilou Radova na Krejčíře, která je právě na prodej. Za normálních okolností bychom si udělali tour celého domu z každé místnosti. Ale vzhledem k tomu, jaký humbuk se vytvořil kolem informace, že je znovu na prodej, majitelka si nepřeje, aby se z domu stala turistická atrakce a je jasné, že i budoucí majitel by byl rád, kdyby zevnitř vznikalo co nejméně obsahu. Z tohoto důvodu kompletní tour dělat nebudeme. Ale i přesto si myslím, že by byla obrovská škoda nic nenatočit. A to nejenom kvůli předchozímu majiteli, ale také kvůli tomu, že to je dům na jedné z nejlepších lokalit u Prahy. Má celkem 1277 metrů čtverečních, pozemek skoro 2000 metrů čtverečních, má vnitřní i venkovní kurt, wellness, výtah, zahradu na několika terasách a byl postaven z těch nejlepších a nejdražších materiálů s neomezeným rozpočtem. Se mnou je tu makléř Ondřej Černovický, který vilu prodává a který nám řekne základní informace. V jakém stavu se aktuálně vila nachází a co může nový majitel očekávat? Tak celý ten dům je ve stavu shell and core, což jinými slovy znamená de facto hrubá stavba v nějakém větším stádiu dokončení. To znamená, nejsou tady hotové interiéry, je to oholený tak, aby nový majitel mohl okamžitě začít s nějakou rekonstrukcí a především, aby viděl vlastně, v jakém stavu se ta konstrukce toho domu nachází. Z hlediska nějakých nákladů na dokončení, tak to samozřejmě hodně záleží na standardu, který se tady bude používat. Nicméně vzhledem k té velikosti toho objektu, která je dohromady něco okolo 1200 metrů, když počítám garáže, ta vila plus klub, tak se pohybujeme v rozpočtech někde na minimum kolem 30 milionů, spíš jako realistický odhad řekněme kolem 50 a strop tady samozřejmě být nemusí, protože ten předchozí majitel konec konců se pohyboval řádu stovek milionů, když ten dům byl kompletní. Obecně Černošice, že jo, Radotín, tyhle ty vlastně jako přilehlý obce nebo přilehlý části na kraji Prahy jsou velmi žádaný. To je jednoznačně, taky Černošice mají vlastně už od 30. let takovej zvláštní vibe, že jo, byla tady spousta honosných vil, konec konců na tomto místě od 30. let vila stála, která se předělala vlastně zhruba, nebo začala se v polovině 90. let do té současné podoby. Nějaký kolaudace tady proběhly nicméně vlastně až kolem roku 2001. No a tenhle ten konkrétní pozemek je pochopitelně zajímavý tím, že jsme na konci slepé ulice, je tady jediný přímý soused a vlastně tím dalším sousedem je tady už jenom akorát les. No a díky tomu, že jsme na tomto místě, na složitém pozemku, ta vila je hodně velká objemově, tím pádem stojíme hodně vysoko, tak tady máme jako jedinečný výhled na celý to okolí, na Černošice, na Berounku, na všechny ty přilehlé lesy. Jak jsem zmiňoval, celou vilu ale točit nebudeme, takže se teď přesouváme do studia. Krejčířova vila je opět na prodej. A opět říkám, protože od té doby, co byla exekučně zabavena kontroverznímu podnikateli a mafiánovi Radovanu Krejčířovi, se několikrát snažili najít jí v rámci aukcí nového majitele. Povedlo se to až v roce 2021, kdy ji současná majitelka pořídila za částku 21,38 milionů korun. Vila byla ovšem v nedobrém stavu, byla dlouhé roky opuštěná, chátrala, často v ní přespávali bezdomovci a navštěvovali průzkumníci například jako TV Twix, kteří po zveřejnění videa odstartovali tu nejhorší etapu. Do domu se sjížděli vandalové a zloději z celé republiky, aby ukradli nebo alespoň zničili, co zbylo. Ve vile dokonce i hořelo. To se ovšem během těch posledních dvou let změnilo. Majitelka vilu zrekonstruovala a připravila pro nového majitele tak, aby se ji mohl doladit k obrazu svému, dle svých potřeb a stylu. Aktuálně je tedy ve stavu shell and core, což laicky znamená holé stěny bez příček, rozdělení úprav a vybavení, tedy kolaudační minimum. No a my si tady teď společně otevřeme nabídku, která je dostupná na webu a projdeme si ji úplně stejně, jako kdyby jsme na tom místě fyzicky byli. Vilu prodává Ondřej Černovický a nabídku najdete na webu černovický.cz. My ale začneme na S-Reality, protože jak většina z nás ví, tak dneska se prodávají nemovitosti hlavně přes S-Reality, kde je video, ale taky fotografie. Na té první fotografii můžeme vidět to, že ten dům má úplně novou střechu a to z toho důvodu, že tenkrát, když tam byl požár, tak to nejvíc odnesla ta střecha. Ta střecha teda musela být úplně kompletně vyměněná za celou novou. Takže ten barák má funglnovou střechu a i fasádu. Hned z té ulice je vidět, že je tam několik balkónů, hned na té první fotografii jsou vidět 4. Jeden v tom posledním patře, což je ložnice, ze kterého je ten nejhezčí výhled a kde jsme před chvílí byli. V té levé části jsou další dva a na pravé straně to není balkón, ale
veliká terasa, na kterou se dostaneme z obývacího pokoje. Na druhé fotce pak vidíme pohled ze zadní části, vlastně z té zahrady. Tam je vidět, že ta fasáda je opravdu nová. Na schodech můžeme vidět kamenné obklady zvané travertin, se kterými se zde nešetřilo. Je jich tady opravdu hodně. Pokud na to koukám správně, tak to vypadá, že ten stejný materiál byl použitý i právě na té stěně, která je okolo těch vjezdů do garáží, které tady jsou teď psy. Je tam několik venkovních osvětlení, jasně, nechcete tam přijít po tmě. Na fotce vidíte i závoru, u který neznám úplně ten význam. Za ní se totiž nachází jenom místo na otáčení vozidel a pak les, do kterého se dostanete jenom pěšky, takže tam nikdo stejně jezdit nemůže. Smysl dává tedy jenom to, kdybyste nechtěli, aby se vám tam sousedi otáčeli se svýma autama v té slepé ulici, což je ideální pro udržování dobrých vztahů. Na této fotce je vidět vlastně ta první terasa té zahrady, vstup do té hlavní budovy, protože ten dům je tvořen několika budovami. Dlouhý schody, které vedou vlastně do té hlavní budovy, do té obytné budovy. Tý zeleně tam logicky moc není, aby se pak všechno dávalo pořádku další majitel. A zároveň je tady skvělá vizualizace, na který si můžete udělat představu, jak by to třeba pak mohlo vypadat, kdybyste tam bydleli vy. Tohle je hlavní místnost, která bude tvořit obývací pokoj. Tady už se dostáváme k tomu, co znamená to shell and core. To je vlastně to koloroční minimum, jak jsem říkal na začátku. Takhle vypadají ty stěny v tomhletom stavu. Ty stěny nejsou nějak opracovaný, je to udělaný tak, že ten majitel, který tam pak bude bydlet, si udělá vlastní stěny, udělá si vlastní rozložení, udělá si vlastní všechno. Tohle to si můžete představit pod takovou jako hrubou stavbou toho, že ten dům má stěny, má okna, má dveře, má střechu, má podlahy, stropy, ale nic jiného tam vlastně jako není. Na té levé části je vidět krb, který je obložený asi nějakým kamenným obkladem. Vím, že v tomhle domě bylo spousta mramorových obkladů, který bohužel v té době, když byl opuštěný a prázdný, tak zmizely, protože se tam často někdo vloupával a tyhle ty drahý mramorové obklady kradly a něco se samozřejmě i zničilo. Na další fotografii je pak vidět opět vizualizace, jak by to mohlo vypadat, kdyby si to někdo zařídil po svém. Když se podíváte, kolik je tam oken, tak je vám jasný, že ten obývací pokoj rozhodně nebude tmavej. A je tak vidět, že přímo z něj je přístup na tu terasu, ke které se dostaneme za malý okamžik. Tohle je fotka z druhé strany a je vidět, že ten obývací pokoj plynule navazuje na jídelnu, kuchyň a pracovnu. Pak tam taky v prostředku můžeme vidět, že tam vedou schody do dalšího patra. Když se podíváte na ten strop, tak je vidět, jak jsou tam masivní ocelové traverzy, které držej vlastně ten strop pohromadě. Jenom to potvrzuje to, co jsem říkal, že na tomhle tom domě se nešetřilo. Tenkrát krejčíř, když si to stavil, tak měl fakt jako neomezený rozpočet, takže on si mohl jako vymyslet fakt cokoliv. Ten dům je absolutní nesmysl. Pokud jste to sledovali i tenkrát, když ta vila byla na prodej, anebo se o ní točili nějaký ty videa, tak jste určitě si tuhle tu šachovnici zapamatovali, protože ta je taková ikonická. Nevím, jestli tam někdo opravdu ty šachy hrál, ale myslím si, že za jednu partičku by to stálo. Tady ta fotka není úplně o výhledu, ale už tady z ní můžete vidět, jak ten výhled je nádherný. To je výhled, za který byste v té době určitě nemuseli stydět ani králové, kteří bydleli na hradech a zámcích. Vidím tam řeku Berounku, vidím tam spoustu zeleně, vidím tam samozřejmě střechy ostatních domů, vidím tam celý Černošice, nádherný, nádherný, nádherný. A samozřejmě, když se z té terasy nahnete dolů, tak vidíte tu svoji zahradu, respektive to první patro vaší zahrady, který pak končí zarovnaný s tou ulicí. Zmiňoval jsem, že tato vila má bazén. Tenhle ten bazén je umístěný vevnitř, je krytej, je schovaný za takovýma obrovskýma skleněnýma tabulema. Podle té fotografie to vypadá, že jsou posuvný, to znamená, že si to můžete i otevřít a ten výhled z toho bazénu si ještě zlepšit. Jako za mě ty kachličky v tom bazénu jsou trošku kýčovitý. Vypadá to, ale že jsou vlastně jako celkem v pohodě, možná sem tam pár chybí, tam jak jsou ty bílé tečky, ale jinak to asi jako vypadá použitelně. Samozřejmě mít takovýhle bazén bude stát neskutečný peníze jenom na té údržbě, protože, jak se říká, bazén je krásný, ale jenom když není váš. Udržovat ten systém vchodu a pořád to čistý filtrovat stojí prostě strašně moc peněz, ale myslím si, že člověk, který bude kupovat tuhle tu vilu a tenhle ten dům už s tím automaticky počítá, protože náklady na chod celého tohohle toho domu budou stát neskutečný peníze. No a tady si opět grafik vyhrál s vizualizací, jak by to pak mohlo vypadat, kdybyste to dali dohromady. V pravé části je vidět, že tam je i projektor, takže si tam můžete, když vylezete z bazénu, třeba pustit nějaký film, a to ať už na plátně nebo přímo promítat na tu stěnu. V této místnosti se taky nachází to veleznámý akvárium s nerozbitným sklem, ve kterém měl krejčíř žraloka a perutína. No a to sklo bylo opravdu nerozbitný. Ty vandalové, kteří se tam vloupávali, tak zničili veškerý skleněný tabule, který v tom domě byly. Ale tohle jediný přežilo. Tohle se jim rozbít nepovedlo. Vlevo je výtah, kterým jsme přijeli. V pravé části za tím akváriem byla posilovna a kdyby se teď fotograf otočil nalevo, tak tam vidí saunu a páru. Wow, to je fakt strašně obrovský. Strašně obrovský. No a na tyhle ty další fotografie, kde je zase vizualizace, je už i vidět za tím plátnem, za tím promítacím plátnem, je vidět ta modrá část, která tam tak jako nenápadně vykukuje, a to je právě to akvárium. Tohle je taková malá chodba, po schodech dolů byste sešli do wellness, vpravo je obývací pokoje a vlevo terasa.
Po schodech nahoru pokračujete do ložnice, kam už výtah nejezdí. Tohle je hlavní chodba, kterou jsem přicházel návštěvy. Vyvezuje sem výtah a když se chtěli vydat dál do té společenské místnosti, museli projít ještě podzemní chodbou. No a tohle je ta ložnice s nejvyšším balkónem a nejlepším výhledem. Protože celkem je v tomto domě 9 obytných místností, takže těch ložnic se tam vejde spousta. No a tohle je ten výhled. Tady ho vidíme ještě mnohem líp. Nejenom, že vidíte celý Černošice, ale určitě tam bude vidět až do Prahy, vidíte určitě Lipence, vidíte dokonce vysílač Cukrák a ty panoramata toho okolí Prahy. Tenhle ten výhled je fakt neskutečný a myslím si, že hraní káva na takovýhle terase by dělala radost opravdu každému. Tohle vnitřní pohled na tu společenskou místnost, na ten klub, chcete-li, je vidět, že tam je ještě další kruhový bazén a dá se využívat nejenom pro zábavu a sport, protože v této části jsou umístěny i dva kurty, jeden vnitřní a venkovní, ale třeba právě i pro biznis. Tohle to se vyloženě říká o business meetingy, o schůzky s vašima partnerama, kde nejenom si odpočinete u kulečníku, u skvoše, u tenisu, u basketbalu, ale zároveň si pak sednete na tom stejném místě a podepíšete nějakou životně důležitou smlouvu. Tady vidíme detail na tu funglovou střechu a dva prosklené jehlany na trávě, které slouží jako světlovody. Velká část místností je totiž pod zemí v tom svahu, tak aby i tam byl dostatek světla. Venkovní kurt s basketbalovým hřištěm. Ve třetím patře zahrady je další menší bazén. Dřevěná pergola, kde bude prostor na grill. Je to to nejvyšší místo, to znamená, že tady se budou odehrávat grilovačky s přáteli, s kamarádama i s těma obchodníma partnerama. Nikdy vás nebude rušit a zároveň vy nebudete rušit nikoho jiného, pokud byste to trošku protáhlo. Pohled zepředu na ten kulatý bazén a na tu společenskou místnost. Na pravé straně je vidět to schodiště do těch míst, o kterých jsme se bavili teď. Pergola, nejvyšší místo zahrady. Tady se pak po schodech vracíme zpátky k tomu domu. Tohleto schodiště vypadá, že je původní a je tady ten kamenný obklad, o kterém jsem se bavil, že je hojně využívaný právě v rámci celého tohoto domu. A pro zajímavost, tenhle ten samý materiál byl využitý při stavbě Kolosea. Dveře mají na sobě ještě zbytek nějakých grafity, ale je jasný, že nový majitel si to osadí svýma novýma dveřma. Po těch schodech pak pokračujeme ještě dál a tady to vypadá, že ty schody jsou nový. Že ty jsou novější než ty nahoře. Už tady na té fotce je vidět, že mají mnohem světlejší odstín než ty, na které jsme se dívali na té předchozí fotografii. To je z těch fotografií na S-Reality všechno. My se ještě ale vrátíme na tu stránku černovický.cz, kde je o pár fotografií víc. Je tam i ten vnitřní kurt na squash. Najdeme tam i detail na ten výtah, který je úplně nový. Logicky během toho, co tam ty vandalové lezli a kradli všechno, co se dalo, tak ten výtah byl zdemolovaný. Je tady fotka i té garáže, která nejenom, že má 201 metrů čtverečních, se vejde spousta géček, ale taky má přípravu na vlastní myčku, takže vy už reálně nebudete muset nikdy jezdit do myčky. Budete si ty vaše auta moc mít ve vlastní garáži. A nebo se tam třeba otevřít soukromou myčku a mít auta za peníze všem ostatním vedle. Kreativitě se mezi nakladou. No a taky tam najdeme tunel. Všechny tyhle ty objekty, které jsme si teď ukázali, jsou propojený tunelem. A i jeho fotku najdeme na webu. No a teď to, co asi zajímá vás všechny. Kolik taková vila stojí? Nový majitel ji může mít za 54 milionů 900 tisíc korun. Pokud si teď říkáte, že to je hodně, tak když se nad tím člověk zamyslí, tak vlastně ani úplně ne. Podle odhadů a dostupných informací jí tenkrát Radovan Krejčíř postavil za nějakých 300 až 400 milionů korun. Tenkrát, v té době, před x lety, když to přepočítáme na dnešní peníze, dnešní ceny, tak postavit takovejhle dům by stálo skoro miliardu. Pro porovnání, nejdražší vila v republice, která se aktuálně prodává, je v Praze Troji a je za 300 milionů korun. Ano, ano, je to ve standardu Shell & Core, to znamená, že nový majitel bude muset zainvestovat ještě spousty milionů korun, aby ta vila byla obyvatelná. Ale i tak, myslím si, že když se najde správný člověk, který nejenom, že na to bude mít peníze, ale vlastně i trošku drze ty koule, bydlet v něčem takovým, tak to bude stát za to. Já, kdybych si to mohl dovolit, neváhám. Napište mi do komentáře, jak se vám ta vila líbí, jestli byste si ji za takovouhle cenu koupili, jestli byste o ní měli zájem, anebo jestli hrajete něco úplně jiného. Pokud se vám tohleto video líbilo a pokud se vám vlastně i nelíbilo, tak se určitě podívejte ještě na další videa, které na tomhletom kanále mám, protože všechny ostatní videa jsou přímo z terénu. Fyzicky natáčím uvnitř i venku, společně si děláme takovou tour, říkám tam, co se mi líbí, co se mi nelíbí a vy se tak díky těmhle videům můžete rozvědět, co se aktuálně prodává nebo pronajímá. No a pokud máte vy nějakou nemovitost, kterou byste tímhletím způsobem chtěli prezentovat, určitě mi napište na e-mail, který je uvedený pod každým videem, no a třeba budeme příště natáčet u vás. Díky, že odebíráte tenhle kanál, že sledujete moje videa a u toho příštího zase čau.